jsme u významného krajinného prvku vodní tok a Niva. A opticky je vidět, že to není významný krajinný prvek, je to stoka. Díky tomu, že voda z bánu je smíchaná s kanalizační vodou u výtoku. Teď je to aspoň ještě poloprůhledné, ale loni v červenci to byla vlastně čistá stoková voda. Úplně kalná, úplně vlastně bez života, jenom pátnoucí stoka. Asi 3 dny, jako nezapršelo. Takže práce pro Českou a Pražskou inspekci Moravskou. No já jsem to teďka řešil v Čelákovicích, protože když jsme šli z toho vejletu, tak s panem doktorem Petříkem jsem to podával na Českou inspekci životního prostředí. A jejich odpověď byla, že oni to měří a že prý povolení to tam mít. Ale většinou dojedou později, když už té stoky tam je méně. A že se s tím nedá moc dělat, mě vysvětlili. Takže je to ve hvězdách, no. Jak to dopadne.